Dnes večer nás čeká slavnostní představení Dvořákovy opery Rusalka a je to v rámci slavnostních představení Akademie věd České republiky ve spolupráci s Národním divadlem. Kdyby lidské poznání bylo jedno tělo, tak jedna noha je věda a druhá noha je umění. Takže si myslím, že je tam vzájemné obohacování se z hlediska vědy těmi znalostmi a z hlediska umění, tedy to tím emocionálním nábojem. Druhá věc, dávají stejné sdělení, prostě nějaký poznatek o současném světě nebo nějakou reflexi, každý ovšem jiným způsobem. Oba to jsou obory kreativní, které vlastně vytvářejí vůbec lidskou kulturu jako takovou, protože lidská kultura je přeci založena na tom, že umíme tvořivě ten svět měnit a tvořivě jeho umíme poznávat, no a kdo jiný by to vlastně měl zajišťovat než věda a umění. Já si myslím, že každému divákovi se Rusalka musí líbit vždycky, protože hudba Dvořáková je naprostým skvostem hudebním a to libreto Jaroslava Kvapila je samozřejmě úžasné. Bylo to krásný, je to krásný velký zážitek a myslím si, že je to hezký vstup do nového roku a mám velkou radost, že jsem tady mohl být a děkuju Akademii věd za pozvání. Akademii věd bych do nového roku popřála klid, stabilitu a dobré podmínky pro práci. Česká akademie věd dělá úžasnou práci a přál bych jí, aby na tu práci měla nejen skvělé vědce, to má, ale aby na to měla i dostatek finančních prostředků. No, Akademii věd přeji, aby naši vědci nemuseli bušit na dveře vlády a dalších institucí, ale aby tam nacházeli porozumění a aby tam zejména se vedl dialog. Já si myslím, že jenom společnost, která si váží své kultury, se může stát společností úspěšnou. Takže já přeju vlastně nejenom akademii, aby v tomto směru se nám dařilo a udělali jsme aspoň krok.